Ahoj Petře, já tě tady vítám a hnedka ti prozradím, co uvidíš v dnešním dílu Maminky. Kdy nejdřív se můžete dozvědět, jestli čeká ta holčičku nebo kluka? Proč tělo dítěte chřadne, když lítají pohlavky? Co může prozradit o vašem dítěti barva očí? Budeme soutěžit o ceny? Těšte se. Jaký je Petr Wagner otec a jak zvládá rodičovství? Ha, tak na to bude nejtěžší odpověď teda. To se nechám překvapit. To já taky. Dřív to možná nebylo, dnes ale využívá možnosti nechat si říct pohlaví potomka ještě před narozením stále více maminek. Co všechno je, kromě toho, zda vás čeká chlapeček nebo holčička, možné zjistit z 3D ultrazvuku a může se také při určování pohlaví tak trošku vloudit chybička? Pohlaví miminka standardně zjistujeme na ultrazvuku. Ultrazvukové vyšetření samozřejmě závisí na kvalitě toho ultrazvukového přístroje, ale v současné době s téměř 100% jistotou můžeme už ve 13. 14. týdnu říct, jestli se mamince narodí chlapeček nebo holčička. Jsou možnosti, kromě ultrazvuku, jak jinak diagnostikovat pohlaví plodu. Říká se tomu z periferní krve matky, to znamená z krve maminky, ale to jsou takové experimentální stádia. Ale možná, že v budoucnu bude cesta jak jinak, než ultrazvukem to pohlaví určit. Ultrazvukové vyšetření v nízkém stupni těhotenství, to znamená do toho 10. 12. týdne, většinou probíhá takzvanou transvaginální cestou, to znamená, maminkám říkáme vyšetření spodem, to znamená, kdy to miminko můžeme dobře zobrazit pouze vaginální sondou. Od toho 12. 13. týdne už se dá vyšetřit dobře přes bříško maminky. Ale zrovna v případě, kdy chceme určit pohlaví plodu, někdy je nezbytné i v tom 13. týdnu vyšetřovat transvaginálně, protože toto vyšetření dává přesnější obraz, to miminko je blíž té sondě, než přes bříško té maminky. Standardní ultrazvukové vyšetření není nebezpečné, nebyl prokázaný žádný negativní vliv na vývoj toho plodu. Jsou pouze data o vyšetřování s takzvaným doplerovským vyšetřováním, to znamená takovou tou barvičkou, kdy zobrazujeme krevní toky u miminka, což se ale standardně v nízkých stupních těhotenství nepoužívá toto vyšetření, ale tento typ zobrazování by mohl hlavně při opakovaném vyšetření určitě poškodit to miminko. Proto říkám se, ale v časný stádii gravidity neprovádí zásadně. Všichni víme, že ultrazvuky jsou tři roviny. X, Y, Z, čili čtvrtá rovina není, čtvrtá rovina je čas. Čili 3D vyšetření je stacionární 3D snímek, 4D vyšetření je 3D live, se tomu říká, nebo 3D v obraze. A samozřejmě pro maminku je to prakticky to samé vyšetření. Ona většinou chce vidět to 3D live nebo 4D, kdy ten trojrozdělný obraz vidí v pohybu, který může být různě zasekávaný podle kvality toho přístroje, ale pokud se bude dělat nějaký kvalitní snímek, tak uděláme snímek 3D, protože v té stacionární, v tom zástavě času, my to vidíme samozřejmě lépe, nějaké ty struktury toho plodu. Dnešní ultrazvukové přístroje, ultrazvukové vyšetřování je velmi dobře nakloněno nejenom nám vyšetřujícím, ale tím lajkům. Určitě tam vidět daleko víc, než bylo třeba před 10 lety. A obecně se dá říct, že to, co je černé, je tekutina, takže struktury, které mají černé oblasti, jako je naplněný močový měchýř, žaludek, plodová voda, tak jsou černé. Čím ta tkáň je víc echogenní, tak je víc bílá, například kosti. Každé to ultrazvukové vyšetření slouží nám, lékařům, k zjišťování různých anomálií a různých obtíží v průběhu těhotenství. Obecně se ale lékař zaměřuje na ten plod jako takový, to znamená, kolik je tam plodů, jestli jsou živé a na jednotlivé orgánové systémy. My dokážeme dobře vidět všechny možné struktury od mozku přes srdce, žaludek, bránici a různé další orgány. A potom se zaměřuje samozřejmě na nejenom plod, ale i ostatní struktury v té děloze, to znamená placentu, plodovou vodu, eventuálně i jiné orgány v dutině břišní u maminky, pokud k tomu máme důvod. Obecně samozřejmě těch věcí, co my tam vidíme, je daleko víc, než co vidíte maminka. Ta chce vidět, jestli to miminko se hýbe, jestli srdíčko se hýbe, často se vidět pohlaví plodu. Co vy? Máte doma natočené CDčko s 3D ultrazvukem? Musím přiznat, že já jsem ho nechtěla, ale teď jsem hrozně ráda, že jsem se nechala svým partnerem překecat, protože už teď vidím, jak je Davidek stejný, jako byl tenkrát v bříšku. Ale jdeme dál, máme tady dětskou anketu. Co si myslíš o dospělácích?
No, myslím si, že to je individuální, stejně jako s dětma, prostě každý člověk je jiný. Jsou to vlastně normální lidi a jsou jakoby na stejný vlně, třeba jako já, ale mají určitě jiný názory a tak, a myslím, že bychom se třeba mohli na spoustu věcí shodovat, ale neshodujeme právě proto, že jsou prostě dospěláci. Některý jejich jednání nebo úmysly jsou zbyteční a hloupí, ale zase který můžou mít dobrý názor. Tak já myslím, že jsou to děti, které vyrostly a moc si nechtějí připustit, jako že těma dětma už vlastně někdy byly a to, a že nám vlastně zakazují věci, které třeba oni jim vlastně taky byly zakázány nebo tak. Občas vyšilou kvůli věcem, které vůbec nejsou, nevím, vážný, jako třeba moje máma. Mně prostě přijde takový, že když něco řekneme, tak jsme prostě hnedka drzí a že vůbec jako, že nemáme prostě nějaký práva, nebo já nevím, jak to říct. Věřte tomu, že jedna facka opravdu nic nezmůže a s výchovou vám nepomůže. Pokud jste měla pocit, že jako výchovný prostředek jedno občasné plácnutí má své opodstatnění, tak věřte, že náš odborník říká, každá facka, která nepadne vedle, akorát ubíjí dětskou duši. Jak děti netrestat, nebo proč je trestat, myslím si, že je daleko důležitější najít způsob, jak těm dětem dáme najevo, že z toho, co udělali, máme radost, že to vidíme jako pokrok, že to pozitivně hodnotíme. My nechceme mít doma jaksi bitevní pole, aby ten obraz o těch rodičích nebo o té mamince měli jako o té, která někde číhá z vařečkou za dveřma dětského pokoje a vyráží na steč, když není něco v pořádku. Bylo by daleko krásnější a ono je to těžší, když třeba ta maminka bude doma, řekněme, v kuchyni a teď děti si budou hezky hrát a maminka bude ráda, tak to si jich nemusím všímat. Já bych řekl naopak, tehdy by měla všeho nechat a jít k těm dětem a říct jim, teď z vás mám radost, takhle se mi to líbí, jak to děláte, že si spolu tak hezky hrajete, já si s váma jdu chvíli pohrát. To je daleko důležitější, protože pro to uznání, pro to ocenění, ty děti jsou schopny se zbavovat, opouštět ty primitivnější způsoby chování a osvojovat si ty, které jsou možná pro ně náročnější, ale taky vyspělejší a žádoucnější. A mohou tak získávat to, co je nesmírně důležité, ocenění a uznání. To je jako když zaléváme kytičku pěkně, aby rostla. Kamarádka má děti, které se zuby prakticky narodily. Jedna z jejich dcer měla první zoubek dokonce v 5 týdnech života. Běžně ale zuby rostou až kolem 6. měsíce věku a někdy i později. Proč bychom se ale měli starat už o holé dásně? Třeba proto, aby ty trvalé zuby byly krásné a zdravé. Zubní kas se vyskytuje nejen ve stálém chrupu, ale i v chrupu dočasném. Je zajímavé, že i těsně po prořezání zoubků může dojít k jeho zkažení. Z toho důvodu je nezbytně nutné začít pečovat o dětské zoubky již těsně po prořezání. Péči o dětské zuby rozdělujeme na několik etap. U kojenců, kdy prořezává první zoubek přibližně kolem půl roku, je nezbytně nutné po každém jídle, respektive kojení, zoubek otřít navlhčenou gázou nebo štětičkou. Existují, když těch zoubků je více, tak existují speciální zubní kartáčky, jmenují se prstáčky, které se navlíknou, maminka se je navlíkne na ukazováček a tím prstáčkem děťátku ty zoubky vyčistí. Jiná situace pak už nastává ve věku batolecím, což je do těch 3 let, kdy je třeba už řádně zuby čistit. Používá se k tomu dětský zubní kartáček, který musí být měkký a může se použít i zubní pasta. Ale tady pozor, zubní pasta do 3 let je velice nebezpečná záležitost, pokud se použije zubní pasta pro dospělé lidi. Protože zubní pasty obsahují fluor a malé děti mají tendenci zubní pastu polikat. Z toho důvodu je nezbytné používat zubní pastu adekvátně k věku. Stále více dětí má zkažené zuby v současnosti protože preventivní péče vlastně závisí na rodičích.
rodiče mají navštěvovat zubního lékaře s dítětem vlastně od prořezání toho prvního zoubku v pravidelných intervalech půl roku. Bohužel z praxe víme, že se tak většinou neděje. Dalším faktorem, který přispívá ke zvýšení kazivosti, je v současné době rozmanitá potrava bohatá na cukry, která je přijímána hlavně mezi hlavními jídly. A z toho důvodu cukr je jeden z faktorů vzniku zubního kazu. Při čištění zubů u předškolních dětí je dobrým motivačním faktorem takzvané přesýpací hodiny. Vyrábějí se v různých designech a maminka musí dítěti ty přesýpací hodiny nastavit a dítě se snaží si samo vyčistit zuby. Samozřejmě v tomto věku ještě není to dítě tak šikové, aby si ten chrup dokonale vyčistilo. Proto je nezbytně nutný po vyčištění dítětem, aby maminka chrup zkontrolovala a dočistila. Jak podporovat zdraví u přetěžovaných školáků? Zvýšeným příjmem stravy a hlavně správným složením ingrediencí, které ta strava má obsahovat. To je od vitaminů velmi známých až po ty, které potřebujeme pro dělení buněk a regeneraci a ve stavbu nových tkání, a to jsou ty dietární nukleotidy. Naše strava je monotónní, jednotvárná. Myslím si, že ty potravinové doplňky tu mají své místo. Samozřejmě pohyb je nezastupitelný. Takové ty věci jako to mi nechutná, tamhle to nejes a to je velmi třeba, aby selektivně maminky vybíraly a pak nebudou mít potíže. A nebo musí toho dorůstajícího oklamat, jako jsem to kdysi dělal s vnukem, který nechtěl jít ryby, tak jsem mu je zamíchal do takového zvláštního, že ani nevěděl a hrozně mu to chutnalo. Takže i ten podvod je na místě. Nestačí vitamíny, musí to být flavonoidy v ovoci, látky ze zeleniny, musí to být samozřejmě i stopové prvky, minerální látky a ty nukleotidy. Dále se můžete těšit. Co o dítěti prozradí barva jeho očí? Je Petr Wagner přísný tatínek? Sledujte náš pořad Maminka. Petr Wagner je charismatický moderátor, herec, ale především táta. Milé maminky, byli jsme zvědavé a tak nás zajímalo, jak Petr zvládá rodičovství, a také jestli ho dokáže něco překvapit, případně jestli toho někdy sem tam nemá takzvaně plné kecky. Milé maminky, seznamte se s naším VIP tatínkem Petrem Wagnerem. Petře, pojď sem. Ano. Nazdár. Čau, našel jsem vrůžovou kuličku. Nepověď, já za 10 korun. Nedám ti. Petře, jaký jsi táta? Tak to když ses musela zeptat mojí ženy nebo mých dětí, ale já si myslím, že docela v pohodě, nebo snažím se. Já jsem se toho bál jako zprvu, protože švára už měl dvě děti a já jsem si říkal, hele, jaký to je prostě mít děti, já jako prostě to nebudu umět jakoby vychovávat, nebudu vědět jako co mám dělat, co mám říkat, jak se o ně starat a tak. A on mi říkal, hele, to nech to bejt, on to všechno přijde nějak jakoby automaticky, což jakoby s tím prvním, co jsme měli dceru, Lilian, tak to bylo takový, jakože kníkla, tak okamžitě jsem běžel a teďka, jak máme sama, který bude mít 2 roky, tak už je to takový, že kníkne a musí poradit. Kolik je Lily? Lily bude v únoru 5 a Samovi v listopadu budou 2. Takže ona je od nás, to je jako já. Hmm. A kolik bylo tobě? Opět míň. Což znamená? Což znamená jako docela hezký věk. Kulatý číslo. Ty jsi jak ženská, člověče. Jo? No, ty to neříkaj. Ale to vidím, že se furt přizdává, že mě blíž. Ne, řekni mi spíš, jak se stavíš k výchově holky a k výchově kluka? Jako jestli to nějak rozdělení? Mm-hmm. Já to nemám tak nějak jako rozdělený, ale hlavně prostě dcera je už taková starší, taková rozumnější a vždycky, když přijde třeba s kamarádkou nebo s kamarádkama ze školky, tak prostě se zavřou do pokojičku, hrajou si a malý ho vždycky vycepujou. A já jsem říkal, že když se narodila dcera, tak samozřejmě každý je hrdý o to, že chce mít syna, tak jsem si říkal, je holka, ty musí všechno učit, ale jakoby ty holky jsou prostě v tom vývoji strašně jakoby rychlý a jsou šikovný. Což teda musím kvitovat, že vždycky jsem říkal, ne, to mi chlapi, ale teďka tady přeběh někde můj syn. Takže se ztratil mezi dalšíma dětma. Ale rychlej, ten nepotvrzuje tvoje slovo mentálně. No, ale právě, že díky tomu, že má starší sestru,
tak ta o něj ho jako strašně spečuje, jako, že ho vždycky někam tahá, vždycky mu vysvětluje, Samíku, tohle to můžeš, tohle to nesmíš, Samíku, dej mi pusu. A on už vidí, že třeba si hrajou ty starší holky, jak se jim snaží rychle vyrovnat ve všem. Že to vidí, že se kouká, jak oni to dělají a jakoby v tom vývoji je strašně rychle, protože má to starší ségru. A když už jsme doma, já potřebuji třeba dělat něco na počítači, nebo psát nějaký scénář, nebo upravovat něco, tak je nechám a oni jakoby si dokážou vyhrát, protože když jsem měl jakoby jenom dceru, tak jsem říkal, Linko, tady máš panenky, tady máš domeček, Kena, hraj si, a ona, pojď si hrát se mnou a já, hraj si chvilku sama. A teďka, když jsou oni dva, tak se dokážou vyhrát. A pomáhal si Gábině svým manželce s dětma, když byl ještě úplně malý miminka? No tak pomohl jsem jí, narodila se Lelča, pomohl jsem jí po druhý a narodil se jí sám. No, pomáhal jsem jí. Já jsem jakoby u Lilči měl strach jakoby přebalovat, protože když byla strašně malá, tak měl malý prstíčky, ručičky, tak jsem nevěděl, jako, jak tohle to a ženský to má, to je prostě nějak daný. Na nohu, že ho plínu, namaže. No. A u toho sama už to bylo tak nějak automaticky, už jsem si zvykl, že už to přišlo, takže vlastně rozdíl je tam akorát, že u té holky musíš zepředu do zádu a u toho kluka to akorát zvedneš. Jasně, to je pravda, tak já teď čekám na tu holčičku, abych měla stejné zkušenosti jako ty. Ahoj. Co to máš? To máš hada? Ty, dáš mi? To je jedlá žížela, jo. To by bavila hada, dal to mě. Většinou to je tak, že u té holči strašně se převlíká. Když jdeme někam se ženou, tak ona se oblíkne, teď to začne hodnotit, jestli může mít tohle, doufám, že mě někde poslouchá. Strašně začne hodnotit, jestli to prostě jde k sobě a ta cena to má vyloženě po ní. Takže strávíme vždycky půl hodiny, než ji přemluvím, že jí to sluší, že si prostě do, já nevím, když jdeme do posilovny a chodí třeba s náma, nemůže vzít večerní šaty, přestože ona to chce a strašně se jí to líbí, takže jí musím vnutit jakoby teplákovku. Takže tu teplákovku stejně beru sebou a ona tam potom pobíhá třeba v těch večerních šatech. A u toho malého je to jedno, ale ten je taky takový, jako že mi chodí v botách a tati, šuští, šuští. A teďka je tam prostě u té skříně s tím zrcadlem. No. O té sestřičky. To jsou pořád ještě takový ty hezký momenty, ale máte, mají ty děti nějaký, kdyby se opravdu nejradši třeba tatínku. Tady máš žížalu, nějakým... dáš tetě? Dejte tě žížalu, ať si kousne. Nedá. Teta nepůsobí důvěry hodně na žížaly. Teta se na žížaly nechytá. Prosím tě, já si myslím jako asi každý rodič, protože přece jenom ty jako rodič, myslím si každý tomu dítěti odpustí vlastně de facto všechno, dá se říct. No. Že to není tak jako, že třeba tady si rozlil polívku, tak dostaneš na zadek, nebo já nevím, rozbil si okno, tak prostě budeš mít domácí vězení, jako nějak jakoby striktně nějaký tresty nebo něco. Většinou uděláš jakoby ty pokáráš. A teď si můžeš vzít. To je Leila za mlada. No hodně za mlada, tak 16 jsem měla vlasy na blond. Takže víceméně asi odpustím. Zatím trestá, všechno. A jak trestáte? Jak trestáte? Trestáme, no tak většinou to bylo tak, že prostě manželka jako, že říkala, že když já něco zakážu, tak to musím striktně dodržovat taky já. A pak zase obráceně, ale vím, že mnohdy to je, když třeba přijdeš utahaná z práce, teďka je utahána i žena, protože je doma třeba s dětma, nebo lítá prostě někde po nějakých kroužkách a už prostě všichni jsou unavení, chtějí spát, tak už je to prostě takový, jakože jdou spát, ale nikdy to není jakože fyzický trest. K tomu jsme jakoby nepřikročili nikdy. Jako je to takový, jakože něco udělá, třeba já nevím, má hrnek s čajem a začne to lejt jakoby po stole, tak mu to řekneš několikrát a pak ho třeba jakoby jenom pláceš po ruce, ale nikdy to není jako žádný fyzický trest. Nebo zavírání do sklepa a podobně. Klečení na hráchu. A... No to si pamatuju já jsem já jsem to měl taky. Teď mi ale úplně to bylo deja vu, jsem to tam viděla, jak tam stojím, nebo respektive klečím s tou vařečkou, tak to dělat nebudu, to jako vím 100%. Nicméně chystáte se třeba ještě na další ratolesti? Nebo už je to stop stav? Počkej, ty máš nějaký informace? No já nemám, evidentně jo. Já se musím podívat, kde můj žena. Tak hele, já to řeknu takhle. Protože ráno ve 3.30 každý všední den stávám do rádia, tam mám ranní show, pak většinou jedu na nějaké natáčení nebo na nějaký daboš, z toho třeba na nějaké moderování večer do divadla a snažím se vždycky ten čas vidět třeba hodina a půl, odjet z toho ateliéru a být třeba s malým nebo vyzvednout Leuču ze školky nebo být chvilku s nima, abych aspoň prostě přes ten den je viděl. Jo, mnohdy se stane tak, že prostě přijdu z práce večer, oni spí, odcházím do práce ráno a oni ještě spí a mrzí mě to tak, že třeba za ten den se mě neviděl. Je to takový jako, že si to dost vyčítám, ale jako naštěstí tyhle ty stavy nejsou tak dost často.
Takže se těm dětem jakoby snažím maximálně věnovat. To by zvládlo ale i třem, ne? To není no, víš co, ale říkám si zase, když je jakoby obírám o ten čas a snažím se třeba i přes ten víkend jim věnovat, teď už to mám tak jako, že většinou si vezmu, vypnu telefon a přes víkend funguju jenom doma. A i známí, který jakoby smáli, tak teďka, když mají to dítě, tak už to potom samozřejmě chápu a dělají to samý. Petře, jeden tip už o tebe máme, protože jsi uspěl, tak já doufám, že nám zatipuješ ještě jednu, ale v případě naší ankety VIP tip. Protože jsem uspěl, já myslím, že jsem uspěl doma už dvakrát. Ale jako i když si povídáme, tak furt někde prostě sonduje, jestli někde není na blízku žena. A když se podíváš, tak ona si vždycky najde nějaký způsob. Je tam! Kdy nás můžeš špiclovat? Já to chápu, tak když tady krmíš i moderátorky, tak se není čemu divit. Přátelé, vějí tip za chvíli. Ohlas na naši výzvu, abyste nám posílali vtipné a zajímavé úlety vašich zlatíček, byl obrovský. Nejvíce mě pobavil ten od Anety Nové z Liberce. Ta nám napsala. Můj muž vyprávěl, jak se vracel ze Špindlerova mlýna a uprostřed Jilemnice stály na náměstí srny. A to jsem tedy čuměl, popisoval svůj zážitek. Ze zadního sedadla našeho auta se ozvala tříletá Tereska. Tatínku, kdybys nečuměl, tak bys taky něco viděl. Aneta Nová vyhrává roční předplatné časopisu Maminka a pro vás mám jediné doporučení. Pište taky na adresu maminka@5.cz a příští výhra tu možná čeká právě na vás. Teď se ale vrhneme na naší anketu, která nás nasměruje na další reportáž. A ta zní, čím nejvíc vás naštve maminka? Žve kruci písek, rozlobí se a říká sprostý slova. Říká sprosté slova. Ošklivé věci. Nic, protože křičí. Někdy ošklivý slova a někdy začne zoufat. Rozlobí se a potom je smutná. Ubuje. Občas křičí a říká sprosté slova. Většina dětiček v porodnici má modré oči. Proč tomu tak je? A o dalších zajímavostech jsme si povídali s primářem oční kliniky v Motolské nemocnici. Ty děti se rodí proto, protože malinké dítě, když se narodí, tak má málo pigmentu, melaninu v duhovce. Ta duhovka vlastně to je taková přepážka mezi předním a zadní částí očička a ta nám vlastně udává tu barvu těch očí. Existují takové buňky, takzvané melanocyty, které vlastně produkují ten pigment v tom dětském oku. A to novorozené dětské očičko má toho pigmentu velmi málo a až teprve pár měsíců po narození, víceméně tak rok až dva roky poté, se toho pigmentu tvoří tolik, že to dítě potom tu barvu, tu modrou, většinou má potom tmavší. Ta barva se malinko mění. Dítě, když se narodí, čili novorozenec, tak má barvu modrou. U bílé rasy tady mluvím, u černošku je to trošičku jinak, má modrou barvu. A postupně ta světlá modrá barva se u mnoha dětí mění na hnědou. Ono se dřív zdálo, že ta genetika bude jednoduchá, že se tam bude podílet na tom pár genů podle takové té mendelovské genetiky, ale ukázalo se pak, že to je polygenní onemocnění, to znamená onemocnění, kdy se působí více genů, z nich tam jsou dva, teď byly naposled nalezeny, které jsou takové klíčové. Nicméně je to někdy takové záludné v uvozovkách, že se někdy stává, že prostě rodičům, kde si člověk myslí, že se musí narodit v každém případě dítě s očima takové, jaké mají, oni se narodí dítě, které má oči jiné. Dědičnost tady samozřejmě hraje roli velkou, jak jsme řekli, je to teda polygenní onemocnění, to znamená onemocnění, kde se na ten se podílí více genů, ale můžeme zhruba říci, že pokud jsou oba dva rodiče vysloveně modroocí, světlé oči mají, takže mají velkou pravděpodobnost, tak asi 80%, že ty děti by měly být také modrooky. Ale může se stát, že i ty dva modroocí maminka i tatínek budou mít hnědooký. Jsou tam různé kombinace. Třeba když je hnědooký rodič a jeden modrooký, tak je spíše více potomků hnědookých, protože hnědá barva je dominantnější. A jsou pak různé momenty, kdy to oko třeba není úplně hnědé a modré podle těch rodičů, ale má různý jiný odstín, třeba šedý nebo tak. Nejvzácnější jsou oči zelené, ty většinou bývají v kombinaci, to je zajímavé, když se sejdou dva hnědoocí rodiče, tak ti mají většinou děti hnědooký, malinkou skupinku modrookých a potom asi v 6-7% se může narodit zelenooké dítě. Tvrdí se, že modrooké oči, které jsou jakoby i v té genetice nedominantní, to znamená jakoby takové jako v pozadí, tak ty lidé bývají takový spíše plaší, neprůbojní, mohou děti prý mohou koktat a tak dál. Ale je pravdou, že ty studie nebyly zase prováděny na tak velkých vzorcích, aby se dalo ze všeho obecnit. Ale udává se velký
velké americké studie, teda, že hnědoucí jsou průbojnější, jsou to lepší manažeři, lepší organizátoři a modroucí jsou spíš jakoby v pozadí, ale já bych tomu moc tak velkou váhu nedával, té psychologii. Tak a jsem zase o něco moudřejší, tedy alespoň doufám. A navíc pevně věřím, že pro vás toto povídání bylo dostatečně zajímavé. A jakže to bylo, že děti s modrýma očima nejsou dostatečně průbojné? No, tak já si půjdu zkontrolovat Davouše, jestli se mu náhodou nezměnila jeho barva očí a vy se zatím dívejte dál. Milé maminky, máme tady VIP tip. Petře, mám na tebe oblíbený kvíz tatínku, jeden z těch velmi oblíbených. Jakou barvu očí mají tvé děti? Modrou. Modrou, jasně. Ne, obě dvě mají hnědou. Vážně? Ano. Řešil jsi to nějak? Bylo to pro tebe důležitý? Jakou barvu mají oči? Ne, pro mě je zásadní to, že děti jsou zdraví, šťastní, spokojení a to si myslím, že jako nehraje vůbec roli, jestli mají modrou barvu nebo jestli mají blondětý vlasy. I když je pravda, že obě dvě měly takovou světlou barvu očí, já jsem si říkal výborně, modrooký, no a se to potom změnilo. A Gabina je modrooká nebo hnědooká? Zelenýma. Zelenýma, takže si doufám prošel. Já to teď zkontroluji, jestli to nebude vadit. Šmudlik, šmudlinka, prošel. A protože my maminky jsme soutěživé, mám pro vás další soutěžní otázku. Co je to kontrakce? Za A, druh antikoncepce nebo za B, porodní bolest? Tento týden budeme soutěžit opět balíčků od Avonu v hodnotě 1100 korun. Svoje odpovědi nám posílejte do středy 7.11. pod heslem soutěž na adresu maminka@5.cz. Nevěřím, že jsou vaše zlatíčka ještě v klidu. Proto je asi ten nejvyšší čas na to, abychom se rozloučili. Ale jenom pro dnešek, protože přesně za týden se tady s maminkou uvidíme znova. A pokud byste měli chuť dovědět se o nás něco více, anebo o tom, jak to vypadá v zákulisí, podívejte se na náš Facebook. A já se na vás moc těším.